Luck. Takhle to prostě přibodne. Jo. Je to takový trošku... je pomalejší, no. Ale asi budu šetřit, protože to moje oblíbí. Teď tady mám tuhle stu. To je taky hodně účinná. Nech mě bejt. Tady to vypadá. Já bych tu jejich sekeru. Co to bych? Brnění, no. To se hodí. Vždycky se hodí brnění. A tady to je hodně zajímavý. Au! What? A už jdou. Už jdete na porážku, jo? Na každýho se dostane. Jo, aha, tak to zmražuje. Aha, dobrý. Takže už vím, co to dělá. Po třech letech jsem to zjistil. Vidíme, zkusím ho, uvidíme, na jak dlouho bude zmražený. Pach chvilku. Co to bylo? No. To, že se tak laguje. Nepochopím. Ono to je jedno. Jo, tady je vlastně úkol, takže zničí všechny objekty. Aha, no, tak. Jo. Tak to musím udělat. Protože je lepší mít těch karet co možná nejvíc. Pak se vstupem hry budu hodně, ale hodně hodit. Někdy mu se použijí pak i všechny. Pak i tři na jednou, protože někdy se to fakt už nedá. Myslím, co tady všechno zničilo, no uvidíme. Samé můj kůlomet. Samé zbroj. Tu máš. Víte, jak to z něm prolítne? Fakt je to pomalejší. A nová příšera, no. Nějaký. Jak se tomu říká? S kosou. Ježiš, to je pomalý. Hned se vám budu věnovat. Co ty prase? A? Au! Pokam. Že oni mají nějaké evidentní zájem mě zabít. Že já jsem mi nic neudělal. Nech mě bejt. Fuj. A? Relikvie. Já jsem taky zapomněl zmínit sbírání těch relikví nebo artefaktu, nebo jak chcete. Už si zase nepamatuju, k čemu slouží, ale myslím, že prostě jenom kvůli score, abych... Pak už si to nepamatuju. Ježiš, těch je to nějak hodně. A teď se počkám už s těma, s dušema, to je škoda. Luck. To je škoda, co se použije, protože v chvilku bude konec arény, tady jaký. Zkusíme jinou. Zničil jsem všechno? Jo, padá to tak.
Jo. Chudák. No, tak to bylo fail. Moment, ne. No, ty vole, ubral mi to jako, jako píče. Ten potřebuju. Víš, vyskoč tam. Tak, kudy? Kudy? Tak, tady to bude. Tak je zajímavý. Já to si to radši nezničím. A, nový příšery. Ty nemám rád. Nevím, jestli to jsou oni, ale mají takovou hůl, která... Jedny zpomalujou a jedny... Oh, no, zkusíme to. Jo, zpomalujou. A jako svině. Takže ty se musí zabít přednostně tyhle. Tak mě bejt. A? Ještě jednu. Duší! Duší! Já si připadám jak ďábel. Bírám duše. Ještě se mi neopisujou ty lidi. Pojď, tatínkovi. Mám pro tebe dárek. Bolí, viď? A myslím, že... Jo. Hází. Hází ty. Oh. Kosy. Oh. Sekery. Ježiš, to už je tady nějak hodně, už. No, nábojů je dost. Ne, ty to zabít. Zabít mě, zabít mě. Nevím, co to je tohle. Nevím. Prostě je nejlepší sbírat co nejvíc, co možná nejvíc těch duší, aby jsme co nejčastěji měli ten, tu zuřivost. O co se tady snažíš? Tlak? A má účinek, když na něm není. Špatný. Tak, další. Aha, tamhle je. Ten má u mě nějaký ještě venetní zájem. Dobrý den. Je to, že se tak laguje. Jdeme. Nevím kudy, no tak. Hej. Lagy. Nechce lagy. Já mám 25 minut. No, tak půjdeme. Nevím kudy ven. Ale ještě tady to musím zničit. Škoda, že jim, že ta hudba hraje jenom když jsou ty souboje, takhle pak je to takový tichý a komorní. Tak to všechno, no uvidíme, tak jdem. A? Tady myslím, že už je konec, nevím. Nebo tady to je, tady nebo jich je tady strašně hodně, už fakt nevím. Nechci. Vypadni z toho. Au, to bolí, nevíš, vás tady je. Nech mě bejt. Padni. Duše. Au. Jo, to je ten dědek s tou kosou. Já nemůžu ani sebrat ty duše, protože tady furt jsou ty debilní hole, nebo hole s kosama, nebo co to je. Nebyl boss. Fail. Hop. Tudy? Jo, tudy. Tak. Takže jsme zničili všechny objekty, kolik ještě jsem jich musel zničit? 4. No, to se dá dělat. Tak zde se rozloučíme a u katakomb a dalšího let's play na hru
Pankler, se budu těšit. Čus.